Tak co Vánoce? Přiletím nebo nepřiletím? Nepřiletím. Sice v mém původním plánu to tak bylo, jo, že bych si dal takovou vánoční pauzu a přiletěl bych domů, ale už tenkrát, když jsem to plánoval, tak jsem si jako říkal, že to bez tak změním ten můj názor a je to tak, no. Vracet se nebudu, je mi to sice moc líto, protože já jako Vánoce mám strašně moc rád, jako já je úplně miluju. Chápu, že někdo to třeba takhle nemá, jo, že to někdo prostě vnímá jako spoustu stresu, nakupování dárků a tak. Ale já to prostě mám zase daný tak, že v tom vidím to, že ten čas se tak nějak zpomalí. Sejdete se s lidmi, které jste celý rok neviděli, na které jste neměli čas, jo, a zas tolik o těch dárcích to není. Jako samozřejmě jo, pro děcka určitě. Já když jsem byl malý, tak jsem byl taky takovej parchant, jo, chtěl jsem prostě to nejlepší, nejdražší. Za to se moc mým rodičům omlouvám, ale děkuji jim za to, že vždycky, co jsem chtěl, tak jsem dostal. No ale pak člověk dospěje a kouká se na to trošku jinak. Já už jsem naštěstí dospěl, takže po ty dárky prostě, jak říkám, nejde mi o ně. A spíš rád ty dárky jakoby dávám, než dostávám. No a proč teda se nevrátím? Ono jako takhle. Pro mě by to bylo celkem náročný. A to hlavně kvůli tomu, že ten teplotní rozdíl by mě mohl celkem položit, jo, nebo třeba možná ne, já nevím, jo. Ale prostě tady je přeci jenom jiný podnebí, než na který jsme zvyklí v Evropě, takže třeba bych pak ve finále lehnul a všechno strávil jakože akorát v posteli, jo. Pak další věc, samozřejmě finančně by to bylo nákladnější, jo, letenka tam, letenka zpátky, to by bylo třeba, já nevím, 10 000 plus tady, jak je to prostě levný ty různé komodity, tak by bylo asi vhodný si zaplatit další jako zavazadlo, plus nějaký věci bych tady koupil, že jo, takže by to bylo jako dalších x tisíc. A do toho bych taky jakože úplně z toho tempa, smok mě tady zabije, do toho bych vyběhl z toho tempa, jo, takže bych se zase musel adaptovat, zase si na všechno zvykat, zase by mě všechno bolelo. Mně už stačilo, jak jsem byl 13 dní v tom deali, jako jo. Já jsem pak 3 dny mě teď jako fakt bolela noha, musel jsem si koupit mast, tady tuhle sumo mast za 80 rupí, což je asi nějaká 20, jo, tady to zdravotnictví je naštěstí jakože hodně levný, takže mě to až tak nebolí finančně a už mě to nebolí ani fyzicky, což je fajn, nebo jako že trošku, ale tak není se čemu divit, jako jo, prostě je to každý den x kilometrů, takže sem tam se nějaká končetina ozve, no. No a taky jako by to nebylo dobrý z toho důvodu, že by na mě asi byl moc velký společenský tlak, jako jo. Protože by se našli určitě tací, když bych tamhle šel třeba na Roxy, jo, tak už vidím ty lidi, jak by tam znovu chodili a říkali by, já jsem to neměl, co, já jsem musel vrátit, co, já jsem potřeboval pauzu. A já, kdybych jako prostě říkal, co bych chtěl říkat, tak prostě ty lidi by si mysleli svou a já bych jako ten tlak, tak ustál bych to, že jo, tak co bych měl dělat, jo. A ono ve finále, co je mi po lidech, jako, ať mi můžou mi lidi políbit prdel, jako jo. Ať už budu dělat, co budu dělat, tak lidi budou mít vždycky nějaký výhrady, budou mě pomlouvat a tak, ale jako mi už to nevadí, já jsem nad tím hodně přemýšlel a prostě tady tyhle ti paraziti jsou v tom životě taky důležití, jo. Takže jestli jim to dělá dobře, že mě třeba nějakým způsobem jakože uráží a tak jo, když je to baví, mají pak lepší den, cítí se lepší, tak mě to nevadí, jako když nebudu urážet moji rodinu, tak do té doby je to dobrý, jo. Dokud mají v huby akorát mě, tak mě to fakt nezajímá. Ale pokud by pak jakoby mluvili o někom jiným, takhle jakoby mě blízkým, tak to už bych se asi trošku hozval, no.
ale tak to se dá prostě dělat, jako jo. Lidi jsou různí, někdo vám ten úspěch holt nepřeje a nejradši by třeba chtěli, já nevím, aby se mi tady něco nedej bože stalo, ale dávám na sebe maximální pozor a na tyhle ty lidi občas myslím, když je mi nejhůř, protože takovou radost, že bych to nedokončil, jim prostě neudělám, jo. Samozřejmě, jako jo, může se mi stát, že třeba z zdravotního hlediska nebudu moct pokračovat, jo, člověk blbě šloupne, to je hned, jo, nebo prostě by se mi zlomila noha, tak se zlomenou nohou asi jako těžko půjdu. Takže stát se může cokoliv a do toho tady tahleta cesta tak je pro mě prostě jako děcko, fakt. Já jsem tomu obětoval úplně všechno, co jsem obětovat mohl. Je to můj vabank, chci si něco dokázat, někam se posunout a bylo by asi jakože nevhodný se vracet kvůli Vánocům, protože vemte si to tak, že Vánoce, tak tady jsou každý rok, jo, Vánoce příští rok budou. Ale tahle ta cesta, tak ta je jenom jedna jediná. A už se mi to začíná, si myslím, trošku i rozjíždět, takže by to nebylo ani vůči mě takhle fair, prostě, jo, že bych to přerušil, pak se vracel, jako samozřejmě, jo, není to žádná vojna. Dneska žijeme ve světě, kdy prostě můžete být do 3 dnů úplně kdekoliv na světě, je to úplně jedno. Takže klidně bych to tak brát jako, že mohl, jo, ve škole taky máte prostě pololetí, máte volno, do práce, když jdete, tak taky nejdete každý den, ale máte ten víkend, já tady nemám vůbec ani jeden den volno, protože i když nechodím, tak mám ty památky, tohle a všechno ty videa, fotky, všechno to nahrát, něco k tomu napsat, aby to bylo dobře gramaticky a tak to prostě žere hrozně moc času a je to spousta práce, jako jo, co třeba pak člověk nevidí, někdo si třeba myslí, že si to jenom užívám, jako jo, samozřejmě, jo, snažím si to užívat, ale je to fakt brutálně moc práce, každý den prostě moc a já jsem takovej už jakože workoholik snad, že dokovat všechno nemám daný, tak si prostě nemůžu ani odpočnout, nemůžu se v klidu najést, jo, takže tak, jo, do toho mluvit s těma lidma od rána do večera, to taky prostě kolikrát vysilující, ale já se držím, mám se takhle jakoby pořád dobře, ale jako jo, je to náročný, hrozně moc fyzicky i psychicky, ale já jsem se nastavil tak, že prostě to zvládnu, takže se u mě nemusíte až tak bát, jo, nebezpečný to vůbec není, jo, jako samozřejmě, kdybych to chtěl prezentovat tak, že to nebezpečný je, tak by to nebezpečný být mohlo, jako jo, ale já si tady jako nechci prostě hrát na to, že to nebezpečný je, jo, abych ve vás vzbuzoval prostě nějaký strach, jako a ježišmarja, teď mu jde o život, jo, jako klidně to dělat můžu, jako to není problém, ale proč bych to dělal? Já prostě chci, aby ta cesta, omlouvám, jsem fakt nějaký, ta cesta, mi to úplně vypadlo, no prostě chci opravdu ukazovat všechno, žádná zástěrka, jo, skutečnou pravou realitu, bez nějakého přikrášlování a tak, jak to prostě je. Samozřejmě jo, mám chvilky, kdy je to opravdu náročný, ale dá se to zvládnout s přehledem. Hodně lidí mi pomáhá, takže za to já moc děkuju. A na závěr bych vám chtěl říct, abyste ty svátky prožili ve stejném počtu jako minulý rok a hlavně buďte zdraví, buďte v pohodě. Veselý Vánoce.